Zdravím příznivce mých komentovaných vycházek tady z Fíkovny Pražského hradu. Po mnoha letech byla Fíkovna opět zpřístupněna veřejnosti, z čehož mám velkou radost. Já si pamatuju ještě, když se sázely ty fíky do těch obručí a byly malí, tak teď je to k nepoznání, tady je to tady krásně zarostlý. Ráda bych vás odsud pozvala na komentovanou vycházku po zahradách Pražského hradu v nové verzi. Na jaře roku 2023 jsem udělala vycházku po zahradách Pražského hradu, která obsahovala jak severní zahrady, tak jižní zahrady Pražského hradu. Od samého začátku se ta vycházka těšila velkému zájmu veřejnosti, takže vlastně téměř vždy bylo obsazeno. A to i přesto, že byla poměrně fyzicky náročná a i časově náročná. Většinou jsme to dělali tak za 2,5 až 3,5 hodinky. A vzhledem k tomu, že letos v červenci došlo k zahájení prací v jižních zahradách, takže některé ty části, kam jsme chodili, tak už se nemůže. A také byla uzavřena zahrada na Baště, kde probíhá revitalizace a vlastně zahrada bude uvedena do stavu, v kterém byla v době plečníka, když ji zakládal. Tak jsem se rozhodla, že tu náročnou vycházku rozdělím na dvě části. Takže teď už se bude chodit vždycky jenom ta severní část a ta jižní. Tu jižní budeme společně, když všechno bude probíhat tak, jak má, na jaře roku 2027. A tu severní budeme chodit průběžně v hlavní sezóně, když je otevřena, když jsou otevřeny zahrady. A na co se můžete těšit, tak určitě z mýho pohledu nejatraktivnější část je horní a dolní Jelení příkop. No a nejkrásnější zahrada vůbec Pražského hradu tak je bezesporu Královská zahrada, takže tam se také podíváme, projdeme si vlastně ty tři části, renesanční, barokní část, která je upravena do anglického parku. Dozvíte se mnohé z historie, dozvíte se, jak jednotlivé zahrady vznikaly od 16. století, jak se proměňovaly v čase. Dozvíte se o výzdobě zahrad, o architektuře zahradní. Samozřejmě se dozvíte také mnohé o nejvýznamnějších porostech, které jsou tady, nejstarších stromech a tak dále a tak dále. Já si myslím, že to je hodně a i když ta vycházka vlastně je rozdělena a ty jižní zahrady nepůjdeme, tak počítejte, že ta délka vycházky bude i tak 2-2,5 hodinky, protože se vlastně zase podíváme na místa, kam jsme předtím nemohli, protože jsme to dělali tak jako zevrubně. Takže já doufám, že i nadále se bude těšit tahle ta vycházka u vás oblibě a že se vám bude líbit. Není to tak běžné chodit do zahrad s průvodcem, ale myslím si, že to nabízí úplně jiný pohled na ten prostor, kudy běžně člověk vlastně jenom prochází a relaxuje. Tak najednou, když vám ještě k tomu člověk začne vyprávět tu historii, tak zase je to jiný pohled a myslím si, že zajímavější. Takže já se na vás budu těšit a mějte se.